vítejte. Tak to jsou oni a slovo dostane samozřejmě náš starosta, jak já říkám, nejlepší náplava v hruškách, Honza Kauf. Dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté. Jsme rádi, že jste si na nás udělali čas. My jsme měli strach, ještě v pondělí na zastupitelstvu jsme řešili, jestli pojedeme pomáhat na sever, anebo jestli uděláme tu naši akci, kterou jsme měli připravenou. Nicméně padlo rozhodnutí, že akce zůstane, program jsme měli dopředu zajištěný, takže doufám, že se vám to bude líbit, počasí nám vyšlo, že si ten dnešek pěkně užijeme a ještě si dovolím z tohohle místa poděkovat všem spolkům, protože tohle je ta mozaika, díky které jsme my živá obec. Není to o starostoví, o zastupitelích, ale je to i o vás všech, takže za to ještě jednou velké díky, myslím si, že si to zaslouží poplesk. Nedaleko města Brna, co je to tam za dědina, je tam studínka kamená, v ní je voděnka studená. Je tam studínka kamená, v ní je voděnka studená. Když jsem vodu z ní vyjával, dobře jsem se já mívával, miloval jsem já panenku, nechodíval jsem do šelku. Pastelky. Jste teda jako vlastně hrušáci a bydlíte tady a znáte to tady už vlastně skoro poslepu, nebo jste tady vlastně novonáplava, nebo jak to říct, prostě bydlíte tady třeba teprve rok a založili jste tady rodinu a doufáme, že tady budete šťastní. Adam Randísek. Adam výborně prošel poctivě tak notoricky známá místa, jako je škola, školka, rybáři.
mleko, dám ti dobrou ránu, dáme si postýlky do jedného řádu.